Myslím si, že škola není zajímavá. A pňa, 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 pňa. Já jste nedozvěděl. No tak, je velký, matkáně. Je tak, jak popalený má. A tu mi kusu patkaň. Čau, já jsem Patrik a s Martinem, který dnes za kamerou natáčíme v rámci projektu Vize o zajímavých místech, lidech a kulturách. Aktuálně cestujeme po romských osadách na východním Slovensku, kde místní žijí v chatrčích bez vody, kanalizace a obklopení odpadky. Romové, původem z Indie, se na Slovensku začali usazovat již ve 14. století. Dnes jich zde žije více než 400 tisíc a přímo v romských osadách zhruba 150 tisíc. Většina obyvatel je v nich nezaměstnaných a pobírají sociální dávky. Domy, ve kterých žijí, nemají zavedený plyn, kanalizaci ani vodu. Nejhorší problém jsou však děti závislé na drogách, a to převážně toluenu a dalších těkavých látkách. Těchto osad je na Slovensku kolem 800 a i když jejich obyvatelé řeší podobné problémy, tak každá z nich je trochu jiná. My jsme si jako první vybrali osadu u obce Svinia, ve které jsme již jednou natáčeli a podmínky zde byly otřesné. Nyní se do ní vracíme, abychom zjistili, jak se situace změnila. Zdravím. Co se na vás přijde podívat? Hned u vstupu do osady se nás ujal člen místní hlídky Aladar, který nám zajistil i čestné přivítání ve formě rapu, beatboxu a elektrobugy. Jak se jmenuješ? Igor! Je rapa! Jo, čau! Jo, budem, budem. Celé! Hey, MC Igor ale ne a ne přestat. Já jsem rapper! To se musí... Já jsem rapper! Jo, dobrý den. Včera jsme viděli... Já jsem rapper, jo! Když Igor zjistil, že smlouvu s nahrávacím studiem pro něj nemáme, nechal nás vydat se hloubě do osady, kde jsme byli pozváni do jednoho z obydlí. Tady třeba byla sprcha, jo? Sprcha? Jo, tady byla sprcha. A tady obysí. Můžem dát? Jo, jasně. Dobrý den. Když tak máte takovýhle byt, tak tady už nejsou potkaní? Jo, pod tím je, pod tím jsou. Pod tím jsou? Jo. To je dřevěná podlaha. Jo, jo, to je dřevo česká. A neprokoušou to, tu podlahu? Jo. Prokoušou. Tak třeba počkej, kde ti to ukážu. Tady třeba, podívej, tomu jsou všechny zburat, potkání prostě už cházali do baráku. Tady do kudy, kudy? Podívej se, tak jestli zavřu dveře. Jo, tak to jsou díry normálně. Jo, jo. Víš tak. Jenom to na večer dá, víš co, ale tak tam se dostane, víš co. Voda tu není. Ne, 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 vodu. Jenom elektřina. Jenom elektřina. Ale to taky nemá to vlastně. To mi horelo. Tam mi horelo, nejde. Co vám hořelo tady? Jo, a to víte, tam se chytilo za to mám tak. Jsou si kupolí vapno tu mám všetko, tak už jedu na to. Jsem teda spadl, nemůžu dát vonka věci. A nestalo se nikomu nic? Kde ten? Ne, ne, ne. A skříň? Já mám domů lednicu. Takže to není lednice, to je skříň. To je tady mám na televizor. Uprostřed osady jsme narazili na místního Vajdu, muže, který mezi Romy představuje velkou autoritu a který se s námi chtěl podělit o své názory. Jaká je tady třeba nezaměstnanost? Kolik lidí pracuje, kdo nepracuje? No tak tu je... Pomalu všetci pracují. Akorát to ty, co fetujou, Abo jsou pijáci, tak ty nejdou. Ale tu tak z těchto 400 lidí, co jsou jako dospělí, tak rachujem, tak robí těch 200. A to jezdí... Takže polovina. Tak. Hej, a myslím si, že škola není zajímavá. Nebo jedna to zná každý. Jako romský
občan, by jsem to tak pověděl, jeho zajímá něco, co je zajímavého. Jeho nezajímají ty blbosti, co oni tam ukazují v té škole. Českou školu, slovenskou školu, je to na prd. Povím, že je to nezajímavé a je to hnusné. Já jsem preskakoval z prvej třídy do třetí a z třetí takový do devítky, tak jsem preskočil. A mezi Romama a mezi bílýma není rozdíl, nebo tam ty jsou chytrý bílí a i černý. A v tým je v ten vtip, že ten nezájem na tu učitelku je to, že to dítě je moudřejší jako ona. Vajdův názor na vzdělání se asi trochu liší od toho našeho, ale jsme tu od toho, abychom někoho přesvědčovali. Další zastávka byla u paní, která nám chtěla ukázat, v jakých podmínkách žije a jaký do obydlí teče voda. Já jste nerozvěděl. Kanalizace. Však to jsem mala plno vody a tu jim čerpala vonku. A když děti chodí do školy, já musím toto robit. Tak já tady kladu. Hej, můžeš, Luka. A to jste měla až kam tu vodu? Z tamazík jde až tu od voda. Potom z tamazík jde voda z tady. Takže tady to vždycky teče takhle až tam? Ano. To do spodu jde, a i tam voda. Tam mokro, všechno. Ale musím dávat také renty, že by ještě celý voda, znám se. A tak to by mohlo spadnout celý. No však. To je dřeva, ne? Ano, hej. A tam vodu? No ty blato. Pomáže mi to do bunko. Čuri, všechno máme ledáte bunky. A starý bože, se starat o toho. To se staralo o toho, že vám nemůže mít toto všechno pojatku. To mám. Blato mám skrz střechu? To střechu jde voda. Všechno do. Tato se zláme tu. Sluby a z toho nic. Vybačené. Kako sluby? To se starota. Nic. Kady len mají vlada a nemáme o co nic žít. Tam oni dýchat na patkanou žeru, veštěk. Vybačené. Patkanou žeru. Co to s vlákom? Mě jde tu, ha. Tu, jdu tu. A tu patkaně já jdu do toho. Jdu. A já můžu žít do toho dýchat. To tak je velké. Patkaně. My to nemáme nic. Pána bude mít za pořádku, bude mít dámky, já si spraví a toho nemám nic. Snuvi, a toho. A kde to tak bude mít? My nechceme bytovky, jen nadají nám nějaké chatečky. To do blata, děti, jdi do školy. Do blata, spínáme, nebudeme chodit. Nebudeme chodit. Co nemám plorím? Jak jsem se vždycky ptal, kdo chodí na záchod přímo před barák, tak jsme to viděli. A tu mi kusou patkaň. To beru patkami, mami. No kde? Do ucha vás kusou. Do ucha, jo. Ukažte nám. To taky peceta, mami. Aha, mi kusou patkaně. A máme ještě elektriku a fumáme. Nějaké buky, nějaké chyži mi spravili, nic. Velo dětí mám. Kromě toho, že většině obyvatel do jejich obydlí zatéká a koušou je potkaní, jsou zde i vážnější problémy. Kvůli nedostatečné hygieně a všudy přítomným odpadkům, které zde všichni pohazují, se místní potýkají s nemocemi a infekcemi. Já na nohy slabý jsem a nemůžu chodit do prošova. Není hamba, vidíte. To je to hamba. A co máte s nohou? Je taká popalené má. A co se vám stalo? Odpalenou. Kdo vám to popálil?
zobrala u sanitka k udaru. A co se vám stalo? Jste se popálil o něco? Ta je popálené malý, neznám z toho, co má toto. No to určitě na co popálenou duši. Na nelezla batu. Nemá popálenou, bo přišla tu sanitka. Nebo to nějaká infekce nebo něco? Infekce. On tam byl, neznám, co jemu tam povedali. Kromě lidí je v osadě i spousta zvířat. Většinou jsou to psy, kteří se živí zbytky a odpadky. Mají často zranění a jsou venku za každého počasí. Stará se někdo ty psy, nebo ne? Tady jsme byli. Jo, tak tady. Jedině tady... Tak dávají někdo jídlo, nebo oni sněží něco? Tam je tady. Tak mají tady, aha. Takže oni se, ty psy se živí většinou tím, co lidi vyhodí? Jo. Pokud se vám epizoda líbila, tak budeme rádi, když kliknete na odběr, zvonek, palec nahoru a napíšete pod video komentář. A pokud byste nás chtěli podpořit, abychom mohli pokračovat v další podobné tvorbě, tak můžete jednoduše jakoukoliv částkou pomocí tohoto QR kódu. Yeah.